Už 3 roky buduje spolek Pes nejvěrnější přítel azyl pro své zvířecí svěřence. Starší objekt v Polích na Rakovnicku pořídil za své peníze a rekonstrukci platí dobrovolní dárci. Kvůli chybějícím financím postupují práce pomalu. Spolek ale věří, že se azyl podaří brzy dokončit. Udělalo spousta práce, protože jsme získali vlastně dělníka, který de facto je tady už nastálo. De facto se vyštukovaly veškeré zdi, začistili se okna, které byly nahrubo vlastně jenom nasazeny. Připravuje se podlaha, dveře, no a v současné době rozvody vody. Elektřina už je také hotová. Tady celá ta budova se vlastně strhne a plánujeme tady postavit zděné kotce, každý bude mít samostatný výběh. Zaplatit takový projekt není vůbec snadné. Větší část vlastně těchto úprav financuje zatím zakladatelka spolku, paní Štěpánková. Na účtě azylu se nám pohybuje zhruba 100 až 200 tisíc. Je to většinou od menších dárců, takže se to skládá z menších částek. Spolku se rozhodla pomoci i Veronika Drozdová s Kyrou. To je Fenka, kterou už z Blesk Tlapek znáte. Kyru její bývalý majitel surově týral a způsobil jí vážná zranění přední tlapky. Finančně náročné operace a následnou rehabilitaci pomohl zaplatit právě spolek Pes nejvěrnější přítel. Nám strašně moc pomohl a my bychom jim chtěli pomoct zpátky. Napadl nás takový menší projekt. Máme strašně hezkou odezvu na Kyry fotky na Facebooku a proto jsme vymysleli fotodeku z Kyry těch nejvtipnějších fotek, kterou věnujeme spolku Pes nejvěrnější přítel do aukce. Sedni, Kyruško, sedni. Lehni. Ahaj. Veškerý výtěžek z aukce, do které se může zapojit každý, poputuje právě na výstavbu azylu ve Všetatech. Je to psí azyl, který by měl pomáhat pejskům, kteří jsou na stejném místě, jako byla Kyra, kteří jsou zanedbaní, týraní anebo opuštění. Aukci fotodeky najdete na sociálních sítích spolku a dražit můžete až do 21. února. Čeká nás vlastně ještě velká investice, což je topení. Je tady 14 místností jenom v přízemí. Na to, aby jsme mohli fungovat, potřebujeme opravdu ještě spoustu financí.